Dobrý den, vítám vás u lekce zaměřené na porovnávání zlomků. Při porovnávání zlomků rozlišujeme dva základní druhy možností. Za prvé stejný jmenovatel a za druhé různý jmenovatel. Respektive porovnáváme zlomky se stejným jmenovatelem a srovnáváme zlomky s různým jmenovatelem. První možnost je rozhodně snazší, tedy když je jmenovatel stejný. Například na obrazovce vidíte příklad, kdy se snažím porovnat zlomky 7 osmin a 5 osmin. Můžeme si to představit, jako když budeme mít koláč, který rozdělíme na 8 stejných částí. V prvním případě z něj vezmu 7 částí a v druhém případě vezmu 5 částí. Ve kterém případě jsem vzal víc koláče? Tak samozřejmě jsem vzal víc v tom prvním případě, tedy že jsem vzal 7 kusů koláče místo 5. Můžu tedy napsat, že zlomek 7 osmin je větší než zlomek 5 osmin. Což zapíšeme znakem, jaký jsme zvyklí z celočíselného porovnávání. Stejně postupujeme i v dalších případech, kdy se jedná o stejný jmenovatel. Takže když budu mít koláček rozdělený na 5 kusů a vezmu si 4, tak jsem vzal víc kusů koláče, než kdybych vzal 3. Takže 4 pětiny je zase větší než 3 pětiny. Takhle v podstatě funguje porovnávání zlomků, které mají stejného jmenovatele. Na tom nic těžkého není. V podstatě si jmenovatelů vůbec nemusíte všímat a stačí si všímat jenom čitatelů. Teď se podíváme na situaci, kdy dostaneme dva zlomky, které mají různé jmenovatele. Tedy v prvním případě máme 5 šestin, porovnáváme s 11 dvanáctinama. Doufám, že jsem to vyslovil správně. Tak. Jako první, co můžeme udělat, můžeme si situaci načrtnout, což nebude v každých situacích možné. Tak se podíváme rovnou na numerické řešení. Základem tohoto je převést si tyto zlomky na společný jmenovatel. Za to můžeme udělat pomocí rozšíření zlomku respektive. Tedy vidíme, že aby jsme převedli na společného jmenovatele, tak musí být jmenovatel obou dvou zlomcích stejný. Tedy v tomto prvním případě máme 6 a 12, budeme chtít převést na společného jmenovatele. Nejmenší společný jmenovatel je nejmenší společný násobek těch jmenovatelů. V tomto případě je to 12. Vidíme, že když zlomek 5 šestin rozšíříme dvojkou, naznačím hned, rozšířím dvojkou, tak rozšíříme si ten levý zlomek 5 šestin dvojkou, což uděláme, že ho vynásobíme zlomkem 2 dvojtiny, což je vlastně jednička a bude se nám to rovnat 10 dvanáctin. A opět jsme si to převedli teda na situaci, kdy porovnáváme zlomky se stejným jmenovatelem. Takže vidíme, že 10 dvanáctin bude menší než 11 dvanáctin. Můžeme tady zapsat, že 5 šestin je menších než 11 dvanáctin. V dalším příkladu budeme postupovat obdobně. Máme zlomek 14 27 a zlomek 2 třetiny. Tak opět si převedeme zlomek na společný jmenovatel. Víme, že 27 je násobek trojky, tudíž si můžeme převést pravý zlomek 2 třetiny na jmenovatele 27. To provedeme tak, když to vynásobíme ten zlomek 9 devítinami. Dostaneme 18 27. Tak, z tohoto případu vidíme, že 18 27 bude určitě víc než 14 27. Tak, můžeme zde zapsat takto. Jak to bude v následujícím případě? V tomto případě můžeme využít
můžeme využít takový jednoduchý trik. Vidíme, že čitatel v levém zlomku 4/3 je větší než jmenovatel. To znamená, že musí být určitě větší než 1, kdežto zlomek na pravé straně 97/98, ačkoliv to jsou velká čísla, můžeme rovnou říct, že bude menší, protože nebude přesahovat 1. Bez dalšího převádění na společný jmenovatel můžeme rovnou napsat, že 4/3 jsou větší než 97/98. Tak, získané znalosti si vyzkoušíme na následujících 2 příkladech. Takže máme 2/3 porovnat se 3/4, co je větší. Takže převedeme si to na společný jmenovatel. V tomto případě vidíme, že nejmenší společný násobek těchto 2 čísel je 12. To znamená, že si 2/3 musím rozšířit 4/4, nebo respektive rozšířit 4. Což, uděláme následovně. Vynásobíme si ten zlomek 2/3 4/4 a dostaneme 8/12. Tak, potom si tu druhou stranu rozšíříme 3. Takže to vynásobíme 3/3. Což dostaneme 9/12. Tak. Vidíme, že už zase porovnáváme zlomky se stejným jmenovatelem, takže víme, že 9 je větší než 8, takže můžeme napsat, že 8/12 je menších než 9/12, respektive 2/3 jsou menší než 3/4. Tak. Teď další příklad. Zde vidíme, že nejmenší společný jmenovatel, nejmenší společný násobek, tedy jmenovatel, je 24. Takže to znamená, že levý zlomek 7/8 si rozšíříme 3, takže vynásobíme 3/3, což je 21/24 a 11/12 si rozšíříme 2, tedy vynásobíme 2 polovinama, což nám dá 22/24. A opět jsme si teda dostali na porovnávání zlomků se stejným jmenovatelem, takže vidíme, že 21/24, respektive 7/8 je menší než 22/24, respektive 11/12. Tak, to by bylo za porovnávání zlomků vše. Děkuji za pozornost a těším se na vás u další lekce.